Svislé a vodorovné přímky, tečkovaný papír. Dívám se na druhý žlutý rámeček, tady vidím mnoho teček, to je asi ten tečkovaný papír. Pojďme se podívat na video tečkovaný papír. Vlastnosti tečkovaného papíru, který můžeme používat na rýsování. Docela bych věděl rád, jak. Tak, je za prvé vzdálenosti všech sousedních bodů ve svislém směru jsou 1 cm. Svislý směr, to je takto. Od zhora dolů a ze zdola nahoru. Takže všechny ty vzdálenosti ve svislém směru sousedních bodů, takže tyhle ty dva, ale i tady, jsou vždy 1 cm. Jedeme dál. Za druhé, vzdálenosti všech sousedních bodů ve vodorovném směru jsou 1 cm. Takže vodorovný směr to je takto. A i vzdálenosti sousedních bodů jsou stále 1 cm. Takže i tady ty dva body. Mhm, takže svisle 1 cm, vodorovně 1 cm tady už si říkám, že by se to opravdu dalo k něčemu na rýsování použít. Všechny svislé přímky, které získáme spojením bodů ve svislém směru, jsou rovnoběžné. Tak zatím nevím, co to je rovnoběžné, to se asi dozvím v učebnici na straně 27, ale vím, co je svislý směr a když by tam se rýsovaly tím spojením ty přímky, tak všechny jsou stále stejně daleko, nikdy se nezbíhají, takže to bude asi ta rovnoběžnost. Uvidíme na straně 27. Ale dokážu pomocí spojování těch bodů získávat přímky. Za čtvrté, všechny vodorovné přímky, které získáme spojením bodů ve vodorovném směru, jsou rovnoběžné. Takže to bude asi něco podobného, jako bylo ve svislém směru. Čili budeme spojovat takto. Ano, vodorovně. No a ty přímky jsou také rovnoběžné. Znova se dozvíme až na straně 27 matýskovy matematiky. Dobře, je tam ještě něco? Svislé a vodorovné přímky jsou na sebe kolmé. To se blíž dozvím na straně 28, ale teď jsem teda zvědavý, co to vlastně je. Že jsou svislé, to je svislá přímka, vodorovná přímka. Jo, aha, to znamená, že já pomocí tohodle tečkovaného papíru dokážu narýsovat pravý úhel. To už jsem slyšel. Jo, dobrý. A to by se dalo využít při rýsování čtverců, obdelníků a dokázal bych to jen s pomocí jednoho pravítka a nepotřeboval bych trojuhelník s ryskou. Ten tečkovaný papír opravdu je velice dobrý na rýsování. Zkuste ho využít.